Ahoj všichni. Jste připraveni udělat něco pro životní prostředí? V půlce září proběhne celosvětový úklidový den, do kterého se můžeš zapojit i ty. Zapojit se můžeš jako dobrovolník, anebo přímo zorganizovat vlastní úklid. A dnes si povíme o tom, jak takový úklid naplánovat, zaregistrovat a hlavně jak si požádat o úklidový balíček. I když to na první pohled může vypadat složitě, tak zorganizovat úklid je relativně jednoduché. Za prvé, musíš zvolit lokalitu, kterou budete chtít uklízet. Za druhé, termín, kdy úklid bude probíhat. A za třetí, domluvit se s obcí nebo městem na součinnost, aby sesbíraný odpad odvezli a zlikvidovali. Všechny tyto kroky máme podrobně popsány na našem webu uklidmečesko.cz. Důležité je také svůj úklid na tomto webu zaregistrovat. Jedině pak se úklid objeví v interaktivní mapě úklidu celé České republiky a jedině pak si můžeš požádat o úklidový balíček. Objednat si balíček je velmi jednoduché. Administraci svého úklidu stačí vyplnit formulář, kde si vyberete, o jaký balíček máte zájem a kam ho chcete zaslat. Proti minulým letům je tu však novinka. Máme pro vás nachystáno 5 druhů balíčků. Jednak jsou to malý, střední a velký podle velikosti vašeho úklidu. A také máme nachystané 2 balíčky pro školní úklidy. A to s malými rukavicemi pro malé děti a s velkými rukavicemi pro větší děti. Novinkou také je to, že balíčky nezasíláme na poštovní adresu, ale na bídení místa DPD. Při plánování úklidu však dejte pozor na 2 věci. Pokud termín vašeho úklidu bude dříve jak 16. září, tak by vám úklidový balíček nemusel dojít včas. Proto termín úklidu zvolte 16. září nebo kdykoliv později. Důležité také je žádost o balíček s materiálem vyplnit do 1. září, kdy je uzávěrka, protože jedině pak stihneme balíčky všechny zabalit a odeslat včas, tak aby je organizátoři dostali před termínem jejich akce. Proto si co nejdříve naplánujte a zaregistrujte váš úklid a včas požádejte o úklidový balíček. A hlavně dejte si do kalendáře datum 16. září, kdy budeme uklízet nejenom Českou republiku, ale celou naši planetu.